Dobrý večer, vážení diváci, já vás vítám při dnešním vysílání kurzu Živě.cz. Je 21. listopadu, máme něco po 8. hodině a já vám chci představit našeho dnešního hosta Jakuba Straku. Dobrý večer. Ahoj, Kubo. A Jakuba tady máme z toho důvodu, že většina z vás, kdo fotíte, kdo natáčíte, kdo se pohybujete nejenom v té branži foto, video, případně v jiných tvůrčích činnostech, tak chcete být i vidět. Buď máte vlastní webové stránky, nebo máte případně nějaký e-shopy, kde se snažíte svou tvorbu zúročit. A Kubu tady dneska mám z toho důvodu, že nám pomůže říct, co se na těch vašich stránkách děje. Abyste vůbec měli představu, jestli ty vaše stránky někoho zajímají, abyste měli představu, kde se ty lidi na těch vašich stránkách berou, co tam dělají, odkud přicházejí a kam případně odcházejí. Řekl jsem to dobře? Je to přesně tak. Jakube, web. Když si řeknu, chci mít web, co mám udělat pro to, aby ten web nebyl taková ta pověstná hospoda na Mítince? Otevřel si web a chodili mu tam lidi. Přesně tak. Průser. Radši to zavřu. Je to tak. Spousta lidí dneska má web, ale vlastně vůbec neví, co se mu na něm odehrává. Vůbec neví, jestli tam ty lidi chodí. A je to škoda. Spousta lidí dokonce i weby svoje propaguje a neví třeba, jestli se mu ta reklama vrací. A na to nám slouží nějaká sada nástrojů analytických a my si právě v kurzu budeme ukazovat, jak je využít k tomu, aby jsme zjistili, co se s webem děje, odkud tam ty lidi chodí, kam případně teda odchází, i když bychom radši, aby nakupovali, jestli nakupují a případně pokud ne, tak proč. I to se dá z toho poměrně snadno zjistit. Dá se třeba, ty už jsi vlastně nakousnul to, že spolu budeme dělat kurz v lednu, to jsem možná nepředestřel. S Jakubem budeme dělat v lednu kurz webové analytiky, takže vlastně dnešní talk show směřuje k tomu, abyste si do té doby mohli udělat představu, jaký otázky byste od Jakuba chtěli v tom lednu zodpovědět, na co byste se chtěli soustředit, jaký dotazy, jaký nápady na Jakuba budete mít, tak aby vám to v lednu zodpověděl. A i třeba můžeme udělat, my jsme se bavili o tom, že můžeme dát nějaký tipy našim divákům už teď, co by mohli udělat pro to, aby to do toho ledna zjistili, co se jim tam děje na těch webech a aby pak díky tomu aspoň malému obrazu, to bude někdy v začátku ledna, v půlce ledna. Je to 11. ledna. 11. ledna, to znamená za měsíc a půl zhruba, tak aby za ten měsíc a půl nazbírali nějaký data, aby se řekli kruci, aha, tak je to dobře, nebo je to špatně. Takže k tomu bych se dneska taky rád dostal, je to možný? Určitě můžeme. Sklín. Samozřejmě nástrojů je celá řada. My se nejvíc budeme v kurzu věnovat analytickému nástroji Google Analytics. To znamená ideálně, pokud si diváci v dnešní době nainstalují Google Analytics na web, tak už budou mít v lednu dostatek dat k tomu, aby jsme si nad nima během kurzu pohráli, ukázali si. Tak si představ, že se na nás dívá, abych někoho neurazil, Anička Nováková. Anička Nováková teďko slyší poprvé v životě nástroj Google Analytics. A co s tím má dělat, chudá, když má nějaký WordPress někde na webu, nebo netuší vůbec, co to je, kde to má vzít, kolik to stojí? Rozumím, o to je to jednodušší. Pokud už diváci používají nějaké předpřipravené řešení, tak naprostá většina z nich nabízí nějakou jednoduchou integraci s nástrojem Google Analytics. Konkrétně WordPress má nejeden plugin, který se tam dá poměrně snadno doinstalovat přímo z hlavní administrace. Pokud to není hotové řešení, tak velmi pravděpodobně mají někoho, kdo ten web vytvářel a kdo se o něj stará. A pro něho by to zase měla být práce na pár minut to tam vložit. Já se přiznám, že vůbec nejsem programátor. S programováním jsem přestal někdy v 90. letech. HTML je pro mě, nechci říkat to jako úplně změní znaků, jako lehce se orientuju, jako kde co je. A dával jsem někam do kódu, nějakým HTML editoru, takový ten JavaScript, nebo co to je. Přesně tak. A podařilo se mi to, funguje to dokonce a dával jsem to už na několik stránek a fakt to trvá minuty. Takže i ta Anička, když by to neuměla, tak když to někomu zadá, tak je to otázka investice
jako do čtvrt hodiny pro nějakého schopného, středně schopného člověka. Pokud bude potřeba založit úplně nový účet, třeba tak do půl hodiny, ale do určitě hodiny. To není žádná Jasně. náročná práce. Takže nikdo ji nemůže tahat za nos, že to bude stát 5-10 tisíc nebo něco. To by určitě nemělo. Jasně. Takže jsme schopní nainstalovat si Google Analytics do svého webu tak, aby nám sbíral nějaký data. Přesně tak. Samozřejmě má to měření několik částí. Naprostá většina toho, o čem se budeme na kurzu bavit, se dá pokrýt už z toho základního měření. Ten kód se potom musí objevit ve všech stránkách, ale to právě pro toho správce webu nebude obtížné. Budeme si potom v té pokročilé části kurzu ukazovat i varianty, kdy nestačí ten základní měřící kód. Budeme si ukazovat, co je potřeba udělat pro to, aby se to rozšířilo, ale není potřeba se zase bát. Tam bude dostatek času k tomu si ukázat konkrétně na příkladu, co je potřeba udělat. Takže člověk určitě nemusí být programátor, aby to mohl absolvovat. Prima. Nevím, jestli to zaznělo, co to stojí. Google Analytics. Google Analytics je v základním měření zdarma a i v té zdarma verzi nabízí vlastně úplně všechny funkce a jejich nepřeberné množství, takže to určitě stačí, nemusí se za to platit. Žádný skrytý poplatky. Žádné skryté poplatky. Úžasný. A proč to Google dělá? Google se to vrací hned v několika podobách. Samozřejmě pro něho ty informace jsou cené, má informace o návštěvnosti našeho webu. Na druhou stranu zase diváci nemusí bát, že by sdílel někam dál. Jenom nějakým automatickým algoritmem zpracovává, ale není to tak, že by to někdo špehoval návštěvníky webu. Dá se říct, že Google pak z toho našeho webu vysaje informace o našich návštěvnicích a zákaznicích a někde ty informace pak jako můžou uniknout? Nemůžou uniknout, tam je poměrně přísná politika bezpečnostní. Google je nezdílí nikam, dokonce je nezdílí ani mezi vlastními nástroji. Potom nečerpá z nich třeba informace. Hodně lidí si domnívá, že když mají na webu Google Analytics, tak že potom dávají informace pro Google nějaké signály pro hodnocení stránek ve výsledcích vyhledávání, ale není to tak. Google to skutečně jako nepoužívá ani mezi nástroji. A to jsi mě trošku navedl na jednu otázku. A ta analytika, kterou já budu analyzovat vlastní stránky, může mi pak pomoct třeba při optimalizaci stránek a pro to, aby ty stránky byly lepší nalezitelné ve výsledcích vyhledávání? Nepřímo určitě. Není to tak, že bych si na web nainstaloval Google Analytics a Google mě najednou posunul na první stránku, to určitě ne. Na druhou stranu určitě ve výsledcích měření najdu spoustu signálů o tom, co ty lidi skutečně zajímá, protože to kolikrát může být úplně něco jiného, než co já na tom webu nabízím. Tak potom díky úpravám, ke kterým dojdu na základě těch výsledků, se můžu posunout výš. Řekni mi nějaký vtipný příklad, kdy se někdo z těch zákazníků domníval, že se jeho klientům, návštěvníkům něco líbí a ono se mu líbilo něco úplně jiného. Máš nějaký taky příklad? Je otázka, samozřejmě pro nás to bude vtipná historka, pro ty klienty to většinou nebývá, protože to stojí hodně peněz. Ale v poslední době to byla určitě třeba jedna z větších bank, která se domnívala, že klientům se hodně líbí na jejich domácí stránce a hodně jim proklikávali reklamy a ta banka si myslela, že to je super. A pak jsme zjistili, že vlastně 90% z těch klientů, kteří na tu stránku přišli, tak odcházeli jenom do položky přihlášení do svého účtu. Že to byly vlastně stávající klienti, ale nikoho nenapadlo se na to podívat a tu banku to stálo po mě jako v řádech milionů korun, takže to občas, pro nás je to vtipná historka, ale pro ně moc nebyla. Takže analytika se vyplatí jak velkým bankám, tak určitě i malým živnostníkům. Typicky, zase vrátíme se k naší Aničce, Anička, když nasadí analytiku, co je schopná za ten měsíc a půl zjistit? Předpokládám, že má nějaký web, dosud nic nasazený neměla. Za měsíc a půl, kolik se dá pozbírat dat a co za měsíc a půl z těch dat může vypadnout? Tam potom bude hodně záležet, jak moc už navštěvovaný ten web Anička má. Pokud na něj třeba nevede žádnou reklamu, tak bude hodně záležet u živnostníků, kteří už mají nějaké jméno a lidé k ním chodí, tak těch dat se sbíráme za měsíc a půl dostatek k tomu, aby jsme z toho potom mohli dělat nějaké statisticky významné závěry. Samozřejmě se může stát, že pokud ta stránka je úplně nová nebo úplně neznámá a lidé o ní nevědí, tak za ten měsíc a půl tam bude málo návštěv na to, aby jsme z toho mohli vyvodit nějaké s jistotou závěry, ale určitě
i za ten měsíc a půl, i kdyby tam těch lidí bylo málo, tak minimálně si můžeme ukázat nějaké trendy a nějaký způsob, jakým nad těmi daty uvažovat. Mm-hmm. To znamená, můžeme vyslovit nějakou hypotézu a ve chvíli, kdy tam těch lidí bude za další třeba měsíc a půl dostatek, tak můžeme říct, jestli se potvrdila nebo ne. Dá se říct nějaká rozumná minimální měsíční návštěvnost, taková by se už dalo, nebo aby bylo co analyzovat? Asi bych nerad říkal konkrétní číslo, protože bude hodně záležet na tom, co je to za web a jaká je vůbec uživatelská základna. Pokud se ten živnostník bude pohybovat v nějakém menším trhu, tak nám budou stačit jednotky tisíc návštěv, ono to zní strašidelně, ale jednotky tisíc návštěv není jako problém i pro menší web nasbírat. Mm-hmm. Samozřejmě pokud to bude nějaký... Jednotky tisíc návštěv myslíš měsíčně? Myslím celkem. Za to období měsíce, co budeme zkoumat. Takže dejme tomu, máme nějakých 50 dní, jednotky tisíc, tak dejme tomu, když by přišlo třeba 30 lidí denně na stránky, krát 50, to je 1,5 tisíce. Přesně tak. A 30 lidí denně, to není žádný problém i pro menší, hodně málo navštěvovaný web. Mm-hmm. A 30 lidí denně na tom webu většinou přijde, i když se o něj nějak nestaráme. Kdyby jsem se o ně vůbec nestaral a chtěl bych ty lidi na ten svůj web přivést pomocí PPCčka, co mi to bude stát? Tam bychom asi nejdřív měli vysvětlit, co to vlastně PPCčka jsou. To je placená reklama na internetu. Těch způsobů účtování v PPC reklamě je spousta, dá se platit různými modely, dá se udělat reklama už od poměrně dneska malých částek. Ta online reklama obecně má výhodu v tom, že se s ní dá začít už jako od hodně, hodně malé částky, až samozřejmě po kam se to tomu živnostníkovi bude vyplácet. Každý ten trh je jinak veliký, takže ani nejde dopředu říct, stačí vám 1 000 korun nebo stačí vám 10 000 korun. Každopádně, pokud na ten web bude chtít přivádět lidi pomocí online reklamy, tak rámcově i do toho můžeme na kurzu zabrousit. Byť se budeme věnovat hlavně vyhodnocování té návštěvnosti, ale můžeme zmínit i základní principy pro online reklamu. My jsme nakousli nějakou, řekněme, přirozený trafik, přirozenou návštěvnost toho webu. To znamená, mám web a na ten web z nějakého důvodu lidi chodí. Buď tam chodí, protože znají doménu, nebo na ten web přijdou z výsledku vyhledávání, nebo tam přijdou z placených odkazů, to znamená z PPC reklamy, nebo třeba z nějakých sociálních sítí. Jak se vlastně stojí analytika, nebo kdyby si řekl, že stojí analytika z hlediska toho příchozího trafiku nebo z hlediska celého online marketingu, a tak, aby si to lidi dokázali představit, jako tady nějaký PPC, tady nějaký SEO, tady nějaká analytika, vlastně co to všechno je, jsou to termíny, které si nedokážou nějak strukturovaně seřadit, říct si, co s čím souvisí. My se o nich budeme bavit o všech, protože analytika právě stojí uprostřed všech těch kanálů. Často se třeba stává, že lidé vydávají nějakou částku na propagaci té stránky, vědí, že na konci mají na výstupu nějakou tržbu, ale vůbec třeba nejsou schopni určit, jestli ta tržba přišla z těch kanálů, které oni platili. To znamená, budeme se právě věnovat všem hlavním kanálům, které přivádí návštěvnost na web, a budeme se věnovat hlavně tomu, jak vyhodnotit, jestli nějaké výdaje, ať už je to čas nebo přímo peníze za reklamu, jestli se v těch konkrétních kanálech vrací. Budeme sledovat, jak je od sebe v analytice oddělit, jak třeba sledovat, jak se chovají lidé právě podle toho, odkud přišli, protože ty rozdíly mezi nimi jsou velké. Úplně jinak se bude chovat člověk, který přišel z placené reklamy, kterou navíc mohl vidět třeba jenom, když brouzdal a šel za nějakým jiným cílem, a nějak jinak se bude chovat loajální návštěvník, který si tu adresu pamatuje a chodí tam pravidelně. Všiml jsem si, že když brouzdám po netu, tak v okamžiku, kdy navštívím nějaký placený stránky, tak z těch stránek se mi pak začíná objevovat nabídky nejrůznějšího charakteru. Ty nabídky určitě budou s tou analytikou nějak souviset. Můžeš to divákům objasnit? Vzdáleně s tím samozřejmě souvisí. Týká se to spíš online reklamy, říkáme tomu remarketing nebo retargeting. Spočívá to v tom, že si můžeme poměrně přesně vybrat segment lidí z webu, který chceme znovu oslovit. Třeba lidi, kteří už nakoupili a teď jim chceme nabídnout něco dalšího, nebo naopak nenakoupili a chceme se jim připomenout. Analytika v tom může hrát roli. Díky třeba právě nástroji Google Analytics se dají ty publika vysegmentovat poměrně dost přesně.
Řekl si termín publikum. Co je to publikum? Publikum je seznam lidí, které právě potom budeme zacilovat nebo pronásledovat tou reklamou dál. Přímo reklamou se zabývat jako v kurzu nebudeme, můžeme to udělat třeba někdy příště, ale můžeme si ukázat, pokud už někdo reklamu má, tak si určitě na kurzu budeme ukazovat, jak propojit reklamní systémy z Google Analytics tak, aby fungovaly správně. A dokážeš mi říct, jaký cíle si naši diváci vlastně můžou stanovit a jaký se dají obecně stanovit třeba jako z business hlediska, s jakýma se setkal, a jaký se dají vyhodnocovat pomocí analytiky a jak moc úspěšně, to znamená, chci třeba cílit na zisk nebo na obrat nebo na návštěvnost nebo na, a teď jako těch možností určitě budeš znát mnohem víc než já. Přesně tak, dá se cílit na tolik možností, že je to vždycky specifický tomu oboru, ve kterém ten člověk podniká. Pro třeba e-shopy to tradičně bude transakce, hotový prodej s tím, že ten zákazník zaplatí. Potom jsou weby, které jsou třeba čistě informační. Pro ně to může být jen taková jednoduchá věc, jako to, že ten návštěvník na té stránce stráví nějakou určitou dobu a prohlídne si nějaké množství stránek. Potom jsou stránky, které se zaměřují třeba jenom na sběr potenciálních zákazníků nebo takzvaných leadů, tak pro ně zase nejdůležitějším cílem bude to, že ten zákazník třeba odešle kontaktní formulář. A to si právě přesně budeme ukazovat, všechny nejrůznější druhy cílů, které se na té stránce dají uskutečnit, jak je zachytávat, jak je vyhodnocovat a jak je porovnávat s těmi zdroji návštěvnosti, abych věděl, kde má moje úsilí největší smysl a kde třeba dělám něco špatně. To znamená, já když budu mít webovky, tak si musím separátně vyhodnocovat kampaně pro to, aby ke mně ty potenciální návštěvníci mých stránek přišli, aby jinou kampaň budu dělat pro to, aby mi zanechali na sebe třeba odkaz nebo nějaký kontakt a jinou kampaň nebo jinak se budu chovat, když budu chtít, aby si mě nakoupili. Tohle se děje spíš u hodně velkých webů. Pro většinu živnostníků nebo menších a středních firm ten cíl na webu bude jasně definovaný už dopředu. To znamená, oni pravděpodobně budou dělat jenom takovou kampaň, která vede k tomu konkrétnímu cíli. To znamená, nebudou dělat zvlášť jenom přivádění návštěvnosti a zvlášť nějakou potom výkonovou reklamu, ale to záleží na jejich strategii v online reklamě. Může se to stát. A stejně tak, pokud těch kampaní je víc, tak se zase i na úrovni kampaně, nejenom systému, ale na úrovni konkrétní reklamy, můžeme ukázat, jak vyhodnotit, která smysl měla a která ne. Protože typicky třeba v online reklamě se dá ten člověk přivést od 10 haléřových částek až po třeba 10 korunové částky a pokud nedokážeme vyhodnotit výsledky, tak by se mohlo na první pohled zdát, tak proč bych platil hodně, když toho člověka dokážu převést za korunu, ale potom v analytice dost jasně je vidět, že kvalita těch lidí, které jsem převedl za 10 korun, je výrazně jiné než kvalita těch lidí, které jsem převedl za korunu, teď myslím kvalita z hlediska obchodního. A můžeme si ukázat, jak právě vyhodnotit vztah mezi přiváděnou jako cenou za ten provoz a vztahem k třeba transakcím prodejům na e-shopu. Já jsem první kampaně na Google spouštěl někdy zhruba kolem roku 2005, tuším, plus minus. A tak, jak jsem sledoval ceny v PPC reklamě, to znamená za to kliknutí, jak se platí, tak mám pocit, že to neustále leze nahoru. A permanentně. A jak jsi zmiňoval cenu za kliknutí, tak kamarád dělal pronájem virtuálních kanceláří a v PPC reklamě platil 150 Kč za kliknutí a ještě se mu to vyplácelo. Není to o tom, že jednou ty systémy, ať nasadím jakoukoliv analytiku, stejně budu směřovat k tomu, že limitně veškerý zisk padne na PPCčko nebo na jinou formu reklamy? Oni by neměli správně, protože ta cena se zvedá kvůli tomu, že systém funguje aukčně, tam lidé nabízí nějakou částku, kterou jsou ochotni za tu reklamu zaplatit a tím pádem se vlastně reguluje. Tak jako na běžném trhu se ceny taky nastaví a zastaví se někde, kde ještě jsou těsně přijatelné jak pro nabídku, jak pro poptávku, tak stejně tak se to děje v PPC reklamě. A ty systémy pro PPCčko mají v sobě nějakou taky svoji, řekněme, analytiku, kde se vyhodnocuje právě úspěšnost reklamy, míra prokliku. A pak je právě třeba Google Analytics, který má zase svůj systém vyhodnocování. Kde je to rozhraní mezi tím? Je to totožný nebo...
No, určitě by asi toho návštěvníka mělo zajímat obojí, protože hodně se setkávám s tím, že v systému typu Google AdWords nebo Seznam S-Click nebo v tom systému pro zadávání online reklamy vypadá inzerce papírově perfektně, všechny čísla jsou nadprůměrný a přesto na tom webu se to neprojeví v prodejích. A pak je potřeba ptát se, co se stalo. Jaké jsou typické příčiny? Typická příčina může být buď nějaká konkrétní na tom webu, to znamená, může tam být i něco technicky špatně. Může se stát, že třeba lidem se špatně používá nákupní košík, nebo že má moc kroků, nebo že formulář má moc políček a ty lidé jako odpadnou, protože jsou líní. Je to vyplňovat, může se stát, že ta cena je vysoká. Může se stát, že se třeba zacílilo úplně jiné publikum, protože když teoreticky budete něco prodávat a uděláte reklamu, která bude být nesmyslná, ale bude tam třeba zmrzlina zdarma, tak ty lidé na to budou klikat, všechny metriky budou nadprůměrné, ale samozřejmě si nenakoupí. To znamená, Google Analytics právě může rozhodnout, kde ten problém nastává. Dá se Google Analytics nějak inteligentně propojit třeba i na sociální média? To znamená, že mám placenou reklamu na sociálních médiích, neplacenou reklamu na sociálních médiích, na Instagramu, na Facebooku, mám nějaký Twitterový účty a mám z toho nějaký trafik a jsem schopný nejenom ten vlastní web, ale i ty jiné média měřit tak a vyhodnocovat, aby mi to řeklo, jestli to pro mě má smysl, nemá smysl, mám tam pouštět peníze, mám se věnovat tomu Instagramu nebo Twitteru nebo Facebooku nebo ne. Určitě. Nejenom, že to jde, ale to by se právě mělo dělat ve chvíli, kdy člověk z jednoho kanálu může mít jak placenou, tak neplacenou návštěvnost, což je typický příklad sociálních sítí. Ti lidé si můžou posílat ty odkazy sami od sebe, anebo můžou klikat na odkazy, za které jsem zaplatil. Tak právě potřebuju vědět, jak se ta návštěvnost od sebe liší, jestli se mi to vyplácí. Protože když bych tohle nerozlišoval, tak pak nebudu schopen zjistit, jestli moje reklama má smysl. Protože se může stát, že já tam 1000 korun dám, 3000 korun vydělám, ale nebyl bych schopen zjistit, jestli ty 3000 korun jsou na základě toho, že jsem 1000 zaplatil, anebo jestli by ti lidé nakoupili třeba i kdybych vůbec neplatil. To je pěkný. Dívají se nás fotografové, většina fotografů, s kterýma se bavím, tak mi říká, že zakázky mají na základě referencí, že na začátku nějaký marketing musí být, stojí je to peníze, nějaký PPCčko, Facebooky placený, nicméně jak si začínají tvořit vlastní značku, začínají mít jméno, tak na základě referencí získávají zakázky, dá se nějakou formou měřit i získávání zakázek z offline kanálů, to znamená z telefonu, z referencí, z jiných zdrojů, který mi teď momentálně taky nenapadají? Částečně ano a tím, že jsem se taky věnoval focení, tak jsem se tím zabýval právě hodně. Samozřejmě z toho offline světa nikdy nebudeme mít tak přesnou představu o tom zdroji, který tu návštěvnost přivedl, ale minimálně uvidíme, že to byl člověk, který nepřichází z žádného nám jako známého kanálu, že přišel přímo. Většinou taková návštěvnost, kterou si mezi sebou kamarády doporučí, protože byla jsem se vyfotit tady u toho fotografa a on fotí fakt hezky. Dá kamarádce webovky a ona ji zadá přímo do adresního řádku, tak takovou návštěvnost jsme taky schopni rozpoznat. Budeme mít na kurzu i přesah nejenom v rámci analytického nástroje, ale budeme se věnovat té analytice jako takové, protože tu analytiku dotváří to, že nad těmi daty, které nám Google Analytics dá, budeme nějakým způsobem uvažovat. To znamená, často se stává a ze zkušenosti právě u fotografů, že třeba ta první vlna PPC reklamy se přímém slova smyslu nevrátí, že třeba dám do reklamy 1000 korun, no se mi z ní vrátí 900, ale přesto vidím, že se v nějakém sledu časovém se zvedla i právě přímá návštěvnost, lidé se začali doporučovat, čili ve výsledku můžu usoudit, ano, zase to zopakuju, protože ve výsledku v konci se mi to vrátilo. Ty máš s analytikou velké zkušenosti. Když si řekneš, zase to třeba nasměru zpátky na fotografii, když si řekneš, měl bys si 1000 korun a 1000 korun bys měl investovat do reklamy na Google, na Seznamu, na Facebooku, už mi asi z toho online světa nenapadá jako nic významnějšího, jak bys to rozprostřel? Tam by hodně záleželo na tom, co bych fotil. Co jsi fotil? Přesně tak. Viděl jsem velký rozdíl v tom, jak reagovali lidi na reklamu na těch sítích podle toho, co se fotilo, o co šlo. Já jsem
jako experiment pustil na všech kanálech reklamu vlastně na všechny druhy toho, co jsem fotil. Mm-hmm. A bylo vidět, že zatímco na Facebooku třeba vůbec nejedou profesionální focení, ale mm-hmm. hodně se tam dobře dá zacílit mladší publikum, profilovky, mm-hmm. Facebook a podobně, tak naopak třeba na Google hodně dobře jeli profesionální profily, ale zase ta mladší kategorie odtamtud nenakupovala. Mladé páry třeba. Mladé páry Google, starší páry Seznam. Třeba, člověk si potom i právě na základě výsledků z Google Analytics dokáže udělat představu, jaká cílová skupina kde je, jak se k ní chovat, co jí třeba na tom webu zajímá. Bylo třeba i dobře vidět, podle toho, o jakou cílovou skupinu se jednalo, tak je na stránkách třeba případně odrazovalo něco jiného. Protože stejně tak jako mě zajímá, co na stránce funguje, tak mě hodně zajímá, co na stránce nefunguje. Když už za tu návštěvnost platím, tak chci, aby přiváděla co nejvíc návštěv. A bylo vidět, že jedna skupina lidí třeba končila na ceníku, že se jí líbila galerie a skončila na ceníku. Bylo vidět, že druhá kategorie byla zacílená špatně, protože třeba moje galerie na tom webu neodpovídala tomu, co oni očekávali. Mm-hmm. Jsem cílil nějaký typ focení, ale v galerii jsem ho neměl, takže oni prošli ceníkem, ten jim nevadil a skončili na galerii. A pak šli pryč a ty poznáš, z který stránky odešli pryč. Přesně tak, pak šli pryč, dá se to poznat a to je třeba jedna z věcí, které si budeme ukazovat. To je hodně důležitá pro asi každého živnostníka. Když si zase uvědomíš, jaký jsi měl portfolio klientů, jaký nejčastější chyby dělají při vyhodnocování, když už teda se snaží něco vyhodnocovat? To se liší klient od klienta, ale asi největší nešvar, se kterým se setkávám, je, že právě nalijou bezhlavě peníze do reklamy a jsou rádi, když ve výsledku na účtě vidí, že se to aspoň v vozovkách projevilo, a když ten příjem na účtě je o něco větší, než co byly náklady do reklamy, tak považuji reklamu za úspěšnou, ale ono to často vůbec tak není. Potom, když se na tu analytiku podíváme podrobně, tak třeba tomu klientovi zjistíme, že 50, 60, někdy 70% té reklamy jde třeba úplně zbytečně a ty příjmy by tam byly stejně, že se vlastně nevracela reklama a ty peníze se ztrácely. A dá se říct, jestli existuje nějaký poměr, kolik z jedné investované koruny se dá získat třeba obrat nebo zisk nebo nějaká míra návratnosti do reklamy, protože stejně jako když si koupím nový foťák, tak zákazníci nový foťák neovlivnějí nebo neocenějí, že přímo, že by řekli, hele, máte pěkný foťák, já vám za ty fotky zaplatím víc nebo si jich budu objednávat víc. Takhle to nefunguje, ale člověk třeba s tím foťákem je si jistější, má třeba méně problémů díky tomu, že má větší barevnou hloubku, tak když udělá nějakou botu, tak je schopný z těch fotek vytáhnout víc, bude mít třeba lepší skla, tak bude mít hezčí rozmazaný pozadí, nebo bude schopný fotit zakázky, který třeba předtím nebyl schopný fotit, tak se dokáže odhadnout nějakou míru návratnosti. A když dám 1000 do reklamy, dá se spočítat ta návratnost a jaká obvykle bývá? Spočítat se samozřejmě dá a hodně se liší napříč obory, protože hodně taky záleží, jaká je pro vás akceptovatelná návratnost. Pokud to bude začínající fotograf, většinou se snaží prorazit třeba cenou, protože nemají ještě tolik portfolia, které by stálo za nimi, tak budou hodně hákliví na cenu a budou poměrně přísně zkoumat, jestli se jim ta reklama ještě vrací. Na druhou stranu, když už to bude potom zavedenější fotograf, který se nemusí bát říct si třeba nějakou větší částku, tak bude ochotný jít i do reklamy, která třeba nemá takový, a teď už zabíháme do technických termínů, konverzní poměr, o tom se budeme bavit právě na kurzu. I v té reklamě se dá zacílit málo lidí, kteří skoro určitě nakoupí, anebo jít naopak do šířky na hodně lidí, kteří ale budou zase poměrově nakupovat míň. A ten kompromis si musí každý jako stanovit sám, ale určitě si ukážeme, jak k němu dojít. Online reklama má tu výhodu, že můžeme ten poměr dát určitě velice přesně. Mm-hmm. Zmínil jsi, že se to liší podle oborů. Jaký jsou takový typický obory třeba u těch menších firm, u živnostníků, s kterýma přicházíš do styku a v čem se to liší vůbec? Protože na nás se dívají většinou fotografové, kameramani, designéři, grafici, nicméně ten přesah do jiných oborů, stejně jako u tebe, je u nich vidět, protože často to není jediná věc, kterou dělají něco úplně jiného a třeba si navíc ještě fotěj a proto se na naše kurzy dívají. Jaký jsou rozdíly mezi oborama? V čem? Právě v míře proklikovosti nebo v nákladech na klik nebo
v tom, odkud přicházejí lidi na ten web, nebo v čem se to liší? Ty rozdíly můžou být od drobnějších, že třeba jenom zacílíme drobnění klíčové slova napříč obory a můžou být až v tom, že celá ta strategie může ty lidi pojímat jinak. Budou obory, které budou mít lepší úspěšnost v nějaké výkonové reklamě, která pojede na zisk. Pak jsou určitě živnostníci, kteří třeba se snaží dostat do povědomí v nějaké úzké lokalitě, takže zacílí lidi, budou vědět, že třeba ta přímá návratnost tam nebude, ale budou se snažit oslovit co nejvíc lidí, aby se jim dostali do hlavy. To záleží konkrétně na živnostníkovi a my si to budeme konkrétně ukazovat na příkladu webu na focení. Já jsem pro ten příklad postavil speciální web demonstrační, aby jsme si to mohli ukázat. Takže teď už běží někde nějaký web, který si připravil za účelem prezentace na kurzu lednovým. Přesně tak. A ten web teďko funguje už? Zatím je v takové jako v skryté módu. On už funguje, ale ještě není veřejně přístupný. Jasně. A budeš to nějak zveřejňovat, aby se sbírali data, nebo na něm to budeš stavět od nuly, nebo jak to bude probíhat? Budeme si ho potom zveřejňovat těsně před tím kurzem, aby se mohli diváci a návštěvníci kouknout. Zatím bych ho ale do doby toho kurzu rád nechal v ne úplně známé podoby, aby to spektrum těch lidí bylo reprezentativní, protože ve chvíli... Aby se tam nedívalo teď naše 200 diváků. Přesně tak, což by nám trošku mohlo zkazit čísla potom. Nicméně to, že si to budeme ukazovat na fotografickém webu, neznamená, že se na nás nemůže podívat řemeslník, protože naprostá většina těch základů, co si budeme ukazovat, bude stejná pro fotografa, pro řemeslníka, pro kohokoliv. Tady jsem, takhle funguju, takhle mám reference, takhle mám nabídku služeb, tady mám ceník. Přesně tak. Působím v téhle lokalitě. Fotografie, mojí práce, kontaktní formulář, něco o mně, přesně tak. Jsou nějaké informace nebo nějaký údaje, které lidi na ten web dávají úplně zbytečně? Napadají mi třeba soukromé informace, často tam lidi dávají jako o mně a dávají tam fotky rodiny a tak. Je tam něco, co by tam být nemělo, nebo co máš zkušenost, že naopak ty zákazníky odrazuje? Skoro na každém webu je nějaký prvek, který tam zbytečně, o kterém si většinou autor toho webu myslí, že to je to gro toho webu, a pak se v analytice právě ukáže, že to tak třeba není. Podle čeho to poznáš? To poznáme právě podle výstupů z Google Analytics. Nejde určit jedna metrika, která by ukazovala, tohle je zbytečná stránka. Je právě potřeba do toho zapojit ten nadhled toho člověka, nadhled obchodní, protože to třeba kolikrát není ani ten Analytics schopen říct sám o sobě, často potřebuje spolupráci někoho, kdo má v oboru tu znalost autora toho webu, že si sedneme a řekneme si, takovýhle jsou čísla, je to v pořádku, a ten člověk řekne, ne, tohle mě obchodně nedává smysl. Každopádně Google Analytics umí říct, která stránka je zbytečná, a zase pro každý obor to je něco jiného. Když to bude hodně osobní web, to znamená jednotlivec, třeba fotograf, tak stránka o mně má velkou roli. Naopak, pokud už je to nějaká větší skupina lidí, tak... Coca-Cola o mě. Přesně tak. Tam ani o mě, ani ten tým už nikdo nesleduje a většinou to mají náš tým, ale nikdo se na to nekouká. Historie firmy třeba. Dívají se lidi? Znova, může být. Dívají se, na historii firmy se třeba zase dívají u větších korporátů, kde hraje nějaká solventnost roli, ale když se jdete někomu vyfotit, tak vás zase to třeba nebude tolik zajímat. Ale může to být ovlivněno i třeba regionálně. Může to být tak, že v Praze nikoho historie firmy zajímat nebude, protože tam ten trh je trošku živější. Na druhou stranu, když se budete nechat vyfotit na menším městě, jsem pomáhal i pár kolegům jako mimo pražským se správou webu, tak tam zase hrajou roli úplně jiné faktory. A jak se pak projeví, když máme zpracovanou analytiku webu, ty výstupy, které ty třeba zpracováváš pro klienty s ohledem na doporučení, co tam mají dát za další obsah, nebo změnit ovládání toho webu, nebo strukturu webu, nebo jak se říká, user experience. Určitě, jak to funguje? Vždycky, když se na ten web díváme, tak nějaký doporučení vypadne. Málo kdy se stane, že bychom řekli, super, tady není co měnit. Na druhou stranu to není tak, že bychom měli nějaké kategorie a řekli si tak, že doporučení v kategorii A, B, C. Je to vlastně naopak. Se na ten web díváte, vyhodnocujete, jak funguje, a z toho vychází kategorie, kde něco třeba nehraje. To znamená, jsou weby, které jsou po grafické stránce a po UX použitelnostní stránce perfektní, ale obsahově tam třeba něco není v pořádku. Naopak jsou weby, které jsou obsahově super, i cenově by to bylo třeba přijatelné pro klienty, ale oni neumí třeba najít nějaký tlačítko,
který je pro ně důležitý. Takže to nejde říct dopředu, v jakých kategoriích tomu klientovi poradíme, ale určitě tam nějaký změny jsou. Co třeba taky ty případy, kdy klient váhá nad tím, jestli do nabídky zařadit nějaký nový produkt nebo novou službu, jedna varianta nebo druhá varianta, jestli si může dovolit zdražit. Dají se takovéhle věci testovat? Dají se určitě testovat. Tam pak většinou je potřeba spolupráce i něčeho mimo ten web. Tam se často dá udělat takzvané AB testování, a to si zase budeme ukazovat, jak AB testovat nějakou změnu. Ale když bychom se drželi jenom webu, tak třeba teď děláme u jednoho klienta, zjistili jsme, že lidi se chovají velmi pěkně, ale na konci nenakoupí, a klient to vyvrtalo hlavou. Proč? Tak jsme udělali AB test, kde jsme udělali úplně tu stejnou stránku a polovinu lidí jsme rozdělili na ten původní web a polovinu na ten nový, který vypadal úplně stejně, ale měl jenom změněnou cenu. A zjistili jsme, že skutečně ta polovina lidí na tu cenu byla velmi citlivá. To znamená citlivostní analýze z hlediska návštěvnosti a konkrétně produktu. Přesně tak. Dá se to udělat samostatně jenom v Google Analytics. Google Analytics umožňuje přímo vytvářet AB testy poměrně velice jednoduchým způsobem. Takže ano. Tyjo. Tak teď jak to pojmout tak, aby diváci z toho neměli takovouhle hlavu, jakou strukturu ten kurz bude mít. Budeme na to mít zhruba 2,5–3 hodiny. A bude to o tom, že na konci by diváci měli říct, tak teď udělám krok 1, 2, 3, 4, 5. Dá se to udělat takhle snadno? Určitě je nějaká sada kroků na začátku, která bude společná pro všechny. My si u úplného začátku ukážeme, jak se Google, pro případ, že by se na nás díval někdo, kdo dneska se rozhodne si ještě Analytics nezaložit, tak si ukážeme v rychlosti, jak se zakládá Google Analytics, jak se na stránce implementuje, aby jsme to pokryli. Ukážeme si základní nastavení účtu určitě, protože těch možností tam zjistí diváci je velká spousta, tak jejich kombinací, která je ideální. Pak si ukážeme, co všechno se vůbec dá měřit. Ukážeme si, jak se na ty data dívat. Ukážeme si třeba, kterým údajům věřit víc a kterým méně, protože ne všechny čísla vždycky vypovídají o tom, co na první pohled si uživatel myslí. Já si třeba uvědomuji, že máme jednu statistiku na kurze v živě, kdy máme diváky, kteří přijdou na stránku s živým vysíláním. Na té stránce s živým vysíláním jsou třeba 2–3 hodiny. A ono to nějak jako vyexperuje, nebo máme ty statistiky nějak úplně šouplý. Přesně, už mi to někdo vysvětloval, že to ovlivní něco, jako že se na to vůbec nemůžeme dívat, na tu statistiku. Jsou tam určité technické jakoby zádrhely, okolo kterých se dá obejít, ale je potřeba je znát, takže si zase zmíníme. Není to většinou nic těžkého na řešení. A v té poslední části už se pak budeme věnovat takové té pokročilejší analytice, protože zase každého zajímá něco jiného. Někomu bude stačit třeba jenom vědět, odkud ty lidi chodí a z jakých zdrojů nejvíc nakupují, aby věděl, kam se zaměřovat. Ale právě, když jsi zmiňoval nové produkty a zavádění, tak v té poslední části se budeme věnovat třeba tomu, jak do Analytics sledovat, co nám lidé na webu vyhledávají. Protože to je třeba hodně a neprávem opomíjená věc. Spousta lidí má na webu vyhledávací pole, ale nikde se neschovávají informace o tom, co ti lidé hledají. A potom, když nasadím analytiku a s nějakým odstupem klientovi říkáme, co ti lidé vlastně na tom webu hledali, a se většinou chytá za hlavu a říká, já tam zrovna vůbec nemám takhle napsaný, a je to velký překvapení. A to může taky napovědět o tom, jaký je na tom webu zájem. Jaký cíle si lidi můžou stavět, jsme se bavili. A dá se říct, že analytika je hlavní příčinou, když vezmu marketing jako takový, mám nějaký produkt, mám nějakou cenu, v případě internetové reklamy, tak jako to place, že jo, když je to třeba živnostník, který má nějakou spádovou oblast, třeba Praha, tak jako většinou se buď někam jezdí, nebo lidi jezdí k tobě, když nemáš konkrétní obchod, když máš speciálku obchod, tak klidně jezdí z větší vzdálenosti, tak mám nějaký place, pak je to promotion. Ta analytika je schopná měřit produkt, jak jsi říkal, vyhodnocovat, jestli ten produkt je úspěšnější než ty ostatní nebo nejsou, jestli tam zákazníci hledají něco jiného. Je schopná měřit cenu, je nějakou formou schopná měřit i to place, jako to umístění třeba, to znamená nějaký jako geo.
odkud ty zákazníci přicházejí a kde to vyhledávají? Určitě. Analytika sama, to je údaj zajímavý sám o sobě, odkud ty lidi přichází nejenom ze stránek, ale odkud přichází geograficky. A potom to úplně největší kouzlo je v tom, že ty informace se dají kombinovat. To znamená, my samostatně zjistíme, z jakých stránek přicházejí, samostatně zjistíme, z jakých míst přicházejí, samostatně zjistíme, co si kupují. A potom to propojíme v poslední části kurzu všechno dohromady. To znamená, zjistíme, jestli třeba v některém regionu je silnější jeden produkt a v jiném regionu třeba jiný. Mm-hmm. A vlastně to poslední péčko z marketingu, a to promotion, to už jsme říkali, vlastně to měříme, že jo? Je placená, neplacená reklama nebo neplacený incoming traffic. To znamená, analytika nám je vlastně schopná měřit ty čtyři základní péčka z marketingového mixu. A dá se říct, že je taková jako základná nadstavba nebo jako něco, co člověk musí mít, aby byl schopný marketing jako takový řídit. Určitě. Určitě, protože nejde sledovat tyhle části odděleně, protože oni sami o sobě odděleně mají jenom omezenou vypovídající hodnotu. Největší kouzlo, největší síla té analytiky je právě v tom, že změří všechny a potom nám dovolí je navzájem prozkoumávat jako v souvislostech. Mhm. A to si budeme právě ukazovat. Jako zdroje nebo jako informační nosiče existují buď texty, nebo fotky, nebo videa. Existuje nějaký trend? Třeba na začátku, když vznikal web, tak byly zejména textové weby, pak přišly fotky, pak přišly videa. V současné době je hodně trendy živý vysílání. Jsou nějaké trendy, které by byly opravdu znatelné, viditelné pro to, aby lidi byli úspěšní, to znamená, kdo nemá videa, tak neprodává, nebo kdo nemá živý vysílání, neprodává. A případně pak do budoucna, kam se to může ubírat do nějaké virtuální reality a bude to měřitelný? Tyhle trendy jsou většinou hodně specifické k oboru podnikání. To znamená, určitě jiný trend bude u fotografů, určitě jiný trend bude u řemeslníků, protože když si budete chtít nechat předělat něco v elektrice, tak vás nebude až tak zajímat, jak hezky je to nafocený a obráceně. Hodně velký trend v poslední době jsou mobilní zařízení. Zase analytika je schopná nám říct, jestli ty lidi přichází z tabletu, z počítače nebo z mobilu. Mm-hmm. Je to často překvapení pro autory těch webů. To jsem si nemyslel, že tolik lidí jde na mobil. A pak se teda kouknou na svůj web z mobilu a zjistí, že vlastně ho nemají optimalizovaný, ale mysleli si, že tam nikdo z mobilu nechodí a přitom to tak třeba není. A on Google už začal penalizovat dokonce weby, když nejsou optimalizovaný pro mobilní zařízení. Je to jeden ze signálů, není zatím naštěstí tak silný, ale je to jeden ze signálů. Mm-hmm. To znamená doporučení třeba pro příští rok se zamyslet nad tím, pokud naši diváci nemají optimalizované stránky pro mobily, aby se nad tím zamysleli? Výhledově ano a bude zajímavé určitě sledovat, když budeme mít na kurzu potom zástupce různých oborů, mm-hmm. tak můžeme porovnat, jak v kterém oboru to procento zastoupení těch mobilních telefonů funguje, protože jsou mm-hmm. obory, kde se to pohybuje poměrně zanedbatelně, to znamená třeba se ani nevyplatí v nějakém objemu investovat do mobilní varianty webu. Mm-hmm. A pak jsou zase obory, které už dneska mají naprostou většinu návštěv z mobilu, kde mít stránku udělanou tak, aby vypadal hezky na mobilu, je absolutní jako must have. A to si právě ukážeme i napříč obory. Když jsem večer někde ve městě, hledám hospodu, tak vezmu mobil a hledám a chci podívat, kam půjdu. Přesně tam mi to smysl dává. Který obory nejsou vyhledávány z mobilu? To by mě zajímalo. Dneska i u těch oborů, které byly tradičně desktopový, tak se to zvedá. Nejde o to, že by nebyly vyhledávány z mobilu, jde spíš o to, že ten rozdíl se pohybuje od 10-12% třeba až po 70-80-90%. A samozřejmě potom záleží, přesně jak říkáš, v závislosti na čase, na místě, jsou regiony, kde ty mobilní telefony jsou slabší, jsou dny nebo i hodiny, kdy mobilní návštěvnost je hodně silná a naopak jsou dny, kdy nakupují jenom z počítače. Když jsme zmínili ty nákupy, tak je třeba taky zajímavý porovnat poměr mezi návštěvama z mobilu a nákupama z mobilu. Protože kolikrát se stává, že na web přichází 70% lidí z mobilu, ale udělají 10% návštěv. A pak je samozřejmě otázka na někoho, kdo tomu danému oboru rozumí, aby řekl,
proč to tak je, jestli je to jako v pořádku oborově, nebo jestli třeba budeme na tom webu něco měnit, protože to může buď záležet, může to být signál, jasně, ty lidi nás našli a pak si to přišli koupit z počítače, je to bez problému, nebo to může být signál, sakra, něco nám v mobilní verzi nefunguje, třeba to tlačítko nemusí být ani vidět, to se kolikrát se stane, že zjistíme i na úrovni zařízení, že třeba ten web je neoptimalizovaný a nejde to zaplatit. A kurzy živě máme optimalizovaný na mobilní prohlížení, ale zjistili jsme, že ačkoliv jsme živě, tak jsme na mobilní verzi neměli tlačítko sledujte živé vysílání. To je přesně ono. To jsou přesně ty chyby, které pak z toho vyplývají. Ještě mě zajímá jedna věc. Ty jsi zmínil, že se může lišit počet návštěv a počet nákupů z různých typů zařízení. Co takový to, že v práci si brouzdám na firmním počítači, teďko si udělám nějaký přehled, teďko když už jedu domů, tak se těším, už se dívám na to mobilu, teda jako si čtu tu recenzi a přijdu domů a nakoupím si to z noťasu, který mám doma. To se samozřejmě děje. Z hlediska analytiky to představuje trochu problém, protože jsou situace, kdy skutečně nejde spojit tahle návštěva dohromady. Na druhou stranu existuje spousta způsobů, jak kolem toho manévrovat a existuje spousta poměrně dobrých hacků, jak tomuhle zabránit, jak toho uživatele vystopovat a zjistit, to byl skutečně on, byť se přihlásil z jiného zařízení, tak vím, že to bylo on, že se to pak nakonec koupil. Protože to může to mít vliv i na to, jak se dívám na prodejní kanály, protože on v té práci mě mohl najít splacené reklamy, potom přišel domů, koupil si ten produkt už z přímé návštěvnosti, že já když se potom podívám do analytiky, tak bych mohl snadno nabít dojmu, že ta reklama se mi nevyplácí a přitom, když bych ji vypnul, tak vlastně mi spadnou ty prodeje z těch ostatních kanálů. Takže ukážeme si, jak to spolu spojit. Tam to začíná vlastně být ještě složitější, protože já tu reklamu můžu vidět na Facebooku, můžu vidět v nějakých přirozených výsledcích vyhledávání, můžu si někde kliknout na placenou reklamu ve vyhledávání, můžu si kliknout na obsahovou reklamu někde v obsahu na nějakém webu a pak to nakoupím přes nějaký web, kde jsem četl recenzi. A teď vlastně všude jsem to viděl, všude jsem klikal. A jak já jako majitel stránky takovýhle zákazníka pak mám zpracovat? Určitě to z technického hlediska představovalo jakoby oříšek, jak atribuovat, jak přiřadit tu hodnotu toho nákupu, protože Google Analytics ví o všech těch krocích a se přemýšlelo, který z těch modelů je nejlepší. Takže ve výsledku se zvolil jeden, který je tam ve výchozím nastavení, ale ukážeme si právě, jak ten model změnit, jak se podívat na to, z kterých všech zdrojů ty návštěvníci přicházeli, protože zase obor od oboru bude pro někoho důležitější to místo, kde vás naposledy ta reklama zasáhla a pro někoho třeba, kde na poprvé ta reklama zasáhla uživatele. Obojí jde udělat v Analytics, je tam i spousta dalších jako mezikroků. Dokonce si ukážeme, to je často taky překvapivý údaj nebo report, kolikrát se ten člověk třeba vrátí, než nakoupil. Takže si myslí, že to je tak, že proklikne. A to by mě zajímalo. U fotografů, jak často nebo kolikrát člověk musí přijít na tvůj web nebo obecně na web fotografa, aby se rozhodl, že se u tebe nechá nafotit fotky? Bylo to víckrát, než by si třeba moje fotografické ego jako chtělo připustit, protože většinou to vypadá tak, že ten člověk, když se rozhodne, tak si nejdřív srovná ty fotografy, pak si je srovná po druhý a klidně si je srovná po třetí. Takže u těch prvních třech návštěv já vidím poměrně ošklivou metriku. Ten člověk přišel, jenom tak rychle prolít, nestrávil tam moc času, nekoukl se a zavřel to. A pak vidím, že třeba na po čtvrtý se vrátil a už si u mě objednal focení, což nedávalo smysl, ale potom, když se to spojí třeba s jinými nástroji, které umožňují sledovat přímo chování toho člověka, takže třeba nahrávají ten prohlížeč, tak bylo vidět, že ten člověk srovnává ve více záložkách třeba. To a jsou tam vidět ty jiné záložky? V některých nástrojích to jde, tam pak zase záleží na prohlížeči, takže to zmíníme okrajově, tím se vyloženě na kruz zabývat nebudeme, ale jde to. Každopádně téměř u všech oborů je to tak, že ten návštěvník se vrací víckrát, mnohem víckrát, než si bez nahlížení do analytiky majitelé toho obchodu myslí. Jsou to často 6 až 10krát třeba u některých oborů. V průměru u fotografu, a můžeme si pak schválně udělat průměr napříč třeba fotografy na kurzu a řemeslníky na kurzu, ale málo kdy to je tak, že člověk klikne a nakoupí. Téměř nikdy. To je asi v případě nějaký komoditního zboží, kde chci konkrétní tiskárnu nebo konkrétní foťák, pak si jdu prohlížeč nějakou heuréku nebo seznam zboží nebo něco takového, vyberu si e-shop, který má dobré hodnocení, vyberu podle ceny.
a šupa koupím. Ale no. I tak málo kdy víte, že chcete tiskárnu tohohle výrobce, tenhle model. Že jasně, tam pravděpodobně... to budu hledat tu tiskárnu toho výrobce, já nevím, nejlepší tiskárna roku 2017, mm-hmm. Půjdu někam na nějaké recenze, ale pak, když půjdu kupovat, tak půjdu primárně podle ceny po tom konkrétním výrobce. Už mě ani tak nezajímá ten e-shop. Určitě. Když je to komoditní věc. Určitě u některých... samozřejmě vždycky na tom konkrétním produktu, na tom vyhledávání je vidět, že ta souvislost mezi klikem a nákupem je mnohem větší. Ale to je třeba efekt, který se často děje u dovolených. Že, když budete mít web a budete cestovní kancelář, tak uvidíte, že lidi vám stejně proklikávají klíčové slovo dovolená, klíčové slovo dovolená v Hurgádě All Inclusive. Tak si řeknete, tak já vypnu tady ten obecnější klíčový výraz a nechám tam jenom dovolenou. Ale ono to je tak, že ten člověk napíše nejdřív do vyhrávače dovolená, srovná si to a říká, aha, tady se mi líbí Hurgáda. Takže může se stát, že když vypnete ty obecnější klíčová slova, tak překvapivě najednou klesnou i ta přesnější. Samozřejmě záleží obor od oboru, ale může se to stát. Jakube, začínám se na tenhle den čím dál tím víc těšit. Vážení diváci, Jakub Straka a jeho kurz webové analytiky, abych to řekl přesně, budeme ho vysílat v lednu a vy už teďko dopředu máte jedinečnou možnost na Jakuba připravovat své dotazy. A Jakub vám na začátku radil, abyste si nainstalovali na svůj web Google Analytics, začali sbírat ty základní data, který Google Analytics ve své základní podobě agreguje a s Jakubem se je v lednu naučíte vyhodnocovat. Já se moc těším. Jakube, děkuji za to, že jsi přišel. Díky za pozvání. A vám přejeme hezký večer. Naschledanou. Hezký večer.